Krásný den, milí diváci, mám dnes pro vás výbornou zprávu. Do našeho studia opět zavítal náš milovaný Rumenek, Rumen Ivanov. Ahoj, buď u nás vítám, už po sedmé. Fakt jo, už se posedí, jo. No. Ahoj. Já bych to nazvala výročím, protože ty jsi sedmička, já ji miluji, já jsem taky taková poloviční sedmička, tak... Ale ty duchovně máš sedm. Já to mám... Tvoje misie, tvoje cesta je sedm, že jo? Přesně tak. Takže máme oba dva sedmičku moc rádi. No dneska doufám, že bude super. Když je sedmička, když je božské číslo, tak... Rumenku, s tebou je to po každý super. No já nejsem moc spokojen sám se sebou, takže... Jak to? No furt myslím, že něco jsem nedořekl, něco jsem musel ještě říct. A tak nejsem spokojen, ale to je dobré. To je prosím dobře. Tě, kdyby takovouhle vlastnost měli politici, nebylo by to úžasný, že by nebyli se sebou spokojení a víc na sobě pracovali? No... Proč to musí zrovna být u lidí, kteří už jako jsou na tom hodně dobře? Oni politici taky mají, ale nesmí mluvit, že jo? Tam je něco jiného, takže... Rumenku, jak se máš? Jak se ti daří? Já se mám každý den stejně. Fakt jo? Stejně myslím, super. Vím, že dýchám, že to je dar, nemůžu rozesmívat Pán Bůh. Se svojí plánově, to jsem říkal už párkrát, ráno se zbudím, vím, že mám ještě jeden den dar, já vidím jinak život trošku. Já vím. No. Raduje se z každého rána. Ano. Z každého raního probuzení. Nemusíme být spokojeni s to, co máme. Bůh nám dává tolik, kolik můžeme nosit, víc ne. Hodně lidí chtějí víc, ale není připravený. A tětko, hodně lidí mi volali, že chtějí, abych mi nějak poradili, co mají dělat. Protože párkrát jsme řekli v těch šest požádě, že něco mají dělat, ale oni chtějí konkrétně. Tak já jsem poprosil ze zhoru ten univerzum, nebo ta energie, aby nám poradili, co máme dělat. Můžu začít? Začni. Děkuji. Tak oni mi vysvětlili jednoduchý. Jak funguje s nás vesmír a jak funguje s nás energie? To znamená, že my jsme na Zemli, s naše srdce, emoce, musíme pracovat, musíme začít chápat jezik vesmíru. Ne z hlava, a se srdce. To znamená, že s náma komunikuje vesmír. Buď jsme na dobrá cesta, nebo ne. My se cítíme v pohodě, když jsme na dobrá cesta, když jsme špatná cesta. Naše srdce je jako... Cítíme smutek a necítíme se v pohodě. Pokud to nebudeme rozumět, například, někdo chce něco udělat, jo, ale má pocit, který jsme zavřeli všichni lidi, díky tomu, jak vypadáme, že jo. My koukáme, tě jsme se naučili, jak máme vypadat. A jsme zavřeli to nejkrásnější, ty emoce v sobě, že jo. Tak, dobře, my jsme všichni načančeni, chodíme jak svobodní elektroni po ulici, na ulici, ale srdce prázdné, oči tam jsou. Tak my jsme se odpojili, dneska je moderní, jiné věci jsou moderní, člověk nemá čas, tak normálně by se zavřel emoce. Nikdo se nesmí jako trestat za to, že nemá emoce. Pak říkám, bankéři nemusí mít emoce, soudkyně nemusí mít emoce, že jo? Oni musí být až potom muže, ale to je jedno. Tak, vesmír nám říká, nedělej to. Budeš mít špatný pocit, to je první krok, to je nejintimnější aura, která je u nás, energie. Když tomu neposloucháme, on zkusí s námi další díl. Začínají situace, kolem nás se dělají, nebo, co myslím, pošle nám lidi, aby něco překážili, aby jsme tam nešli, my stále jsme nerozuměli, pak půjdeme dál. Potom je třetí úkol. Potom začínají situace, jako, ale tam, kde my nejvíc jsme vyděseni. Co nejvíc? Dneska v ten svět nejdůležitější věci jsou prachy a pak lidi, kteří máme rádi, kamarádi, že jo? Nebo rodina, to je jedno. Tak, když to nerozumíme, on začíná ten vesmírně ukazuje další úkol. Znamená, nic jsem nerozuměl, nic nevím, ale stále tam musím jít. No ta špatná cesta nebo dobrá, to je jedno jaká cesta, tam jsou jako cesty. Ale není vesmírná cesta, není ta pravá, ten osud, který jsme museli jít. Takže, buď... Jako myslíš cesta naší duše, víš? Ano, přesně tak. Mm-hmm. Osudová cesta. Tak. Tak, to znamená, že pokračujeme dál za chvíli. Prachy půjdou pryč, začneme se rozvádět, hádat se s lidi a to je nejhorší trest. Pokud i to nepochopit, to je duchovní trest. Pokud i to nechceme pochopit, už poslední
Najhorší, jak to mám říct? Díl je... Potrstání nějaký. Vědě. Nemoci. A když i to nerozumíme, když nechceme se vyléčit, tak chceme jít do toho blátu a budeme brát, promiň, že jsem upřímný, prášky, aby za 10 minut nás se ulevilo, protože věříme na ty prášky. Tak osud mě potká, nebo vesmír mě potká i z posledná věc smrt. Takže my můžeme, já jsem říkal i předtím, že my sami jsme odpovědní a můžeme sami pochopit, proč to všechno je. Ale osud, vesmír, nebo tam ten rozum, nebo Bůh, nebo to je jedno, tam ta energie, mě dává vždycky možnost potkání s doktory, jasnovidci, i když jako jakýkoliv lidi, kteří jsou senzitivní, aby stále nám chtěl pomoct. My nechceme, protože jak to pochopíme, že nechceme. Ten doktor je debil. Ta kartářka je blba. Není. Blbi jsou ti, kteří nic neumí, přečetli 5 knižky a ukecávají lidi. To je něco jiného. Ale ti, kteří mají schopnosti, nikdo není blbý. Nechceme poslouchat například to, co máme v sobě. Dneska máme problém, půjdeme za ta kartářka, když mi to neřekne o ten problém, ona je nikdo. Ona je, promiň, že jsem zprostý, blba. Tam ten vnitřní hlas by to dokázal, ano, že ale, náš vnitřní hlas. Ano, ale ta paní, nebo ten doktor, nebo jasnovidec, nebo ten člověk, který ti chce pomoct, nemusíme ho poslouchat. On mluví o ta příčina, proč to je. Neříká jako, ty máš ten problém, do 14 dní budeš mrtvý. Ježíš, ten se trefil. Jak vidíš, že se trefil? Nebo ty onemocneš, máš nějaký tam potíže. Já například párkrát jsem řekl na lidi, úplně jinak, vím, že to musím jim naznačit, ale nesmím jim to říct. Nemoci. Já nemám rád, když mluvím o nemoci. Já jim řeknu tak nenápadně. Lepší, když půjde za doktora, on to řekne. Upřímně, protože on ví, jak na to. Že jo. Ale lidi si to nevšimají moc. To si myslí, ježiš, to je jedno. Ale to fakt musíme pochopit, že pokud půjdeme správnou cestě, budeme i zdraví, i všechno. My nejsme se narodili s nemoci. V poslední době ano. Ale pak my sami jsme si to udělali, lidstvo. Co ještě chci říct? Tětkom v poslední pořád tak jsem řekl, že budou rychle změnit energie. Fakt se změnili. Lidstvo zase vydrželo, to je dobře. Ale jsou hodně zmatení. Jak to mám říct? Neví kudy kam. A jak myslíš, že se změnili? Do jaký míry? Nebo... Tak, musíme vidět, nebo musíme cítit, nebo ne, nemusíme. Měli bychom vidět, a teď už víme, že jak se zvedá nahoru ta dobrota, ta dobrota je na každý úroveň jiná, inteligentná, a ta dobrá energie, myslím. Tak se zvedá, ale paralelně i to zlo. To, jo. Takže, proto jsem říkal předtím, teď vysvětlím lidi, protože to je můj názor, na nikoho netrápím nic, protože hodně jasnovidky, já jsem varoval, léčiteli možno budou skončit. Že? Tak oni... Ti, co nejsou čistí. No, i když jsou čistí, oni si nedávají pozor na to zlo, co je vedle. U nás je chytný, říkají, ježiš, dneska jsem pomáhal na 10 lidí, na 20 lidí. Jo, ale všude je minus a plus, že jo. Na ulici, když půjdeme, to je to samé. Nevíme, kolik špatní lidi potkáme, kolik dobrosrdečných. Ale tam v podvědomí nesme se spevnili, tak to je v pohodě. Ale když se zabývá člověk s takový věcí, on nesmí být jako 100% jistý, že je chráněný. Ne, ne všichni jsme chráněni, ale musíme si dávat pozor. Tak teď chci říct, že takový lidi, kteří jsou senzitivní nebo mají schopnosti, oni moc dobře ví, co mluví. To je odpovědnost. A ten, který nechce se změnit, ten, který potřebuje jasnovidec nebo kartářka, on se ptá třikrát. Vy jste si jistá, nebo vy jste si jistý, že to tak je? On to nechce pochopit. No. Někde, OK, teď jsem potkal jsem jedna kamarádka, který zemřel u dítě. Já, papuše, když umře, nebo cokoliv zvíře, tak vím, co je. Ale co jsem chtěl říct? Ona to pochopila hodně, až když umřelo dítě. Protože to trošku bylo rozmazané, to je jedno. Trestalo celá rodina. Chovalo se jako trošku nepříčetné, i když bylo malý. Ale potom já vidím i mrtví lidé, takže přišlo za mnou a chtělo se vrátit zpátky, už je pozdě, že jo. Existuje. Všechno kolem nás je energie, u nás se nestratí. Takže aby nebylo později. My jsme tady vytvořeni s láskou, jakákoliv, buď jsou lidé vožraní nebo zdrogovaní, to je jedno.
там стали е ласка. Ние шкодиме свои емоции, але там та душа не можем им шкодит. Можем е завжит, заблоковат, потрестат, всехно можни. Але стали она там е та ласка, дики та ласка живиме. Мусиме похопит пресне то дленство. Же покут е маме собе, ние можеме сами се разходнат, а дики та ласка, не мовим про то, че екзистуе и люди, кери май ласкали са узли, то е нецо и нихом. Они си продали душа на земле, май всех на цохтей. То е и на отповедност. Але та ласка стане нам напои всех на колен нас, природа, всех на можни, на гору, весь мир. Так, а каждая наша мишленка е свата. Так же, люди си мисли, че нема и силу, небо, нема и моц на то. Гдеш нецо попроси, если го слиши там тен весь мир, небо, универсум, всех на слиши. Так, аби се не бали, протоже никто ли жикай, ежеще, там тем весь мир, пан Бог, он се ви кашал на мне. Он се не ви кашал, он фрутет, пред хвили съм то жикал. Шест крат, небо, седом крат, он те варувал, ти не хцеш. Так, не видел то, не слышал то, небо, не читал то. Ано, он то, за то не може. Тетко сме похопили, ходни люди ми волали, если сме в пата деменция, небо, в трети небо. Я жикну инак. То е една втера деменция сме. Нектери люди видим на улица, ктери са в първна деменция, нектери жив в трети деменция, нектери жив в седма деменция, нектери жив в 18-та. Але стали сме щетни с полутади, а мусиме мит мези себе ровновага. А мне жи тади, а тети ведь, в хмоте просто. Ано, не скажеш, просто съм бил щастни. Една пани в Фейсбуку, не мовим о себе, вубец, а не буду мовит вубец о себе. Так, але ми написала, пани Румен, мам красна справа про вас, жив в една вестничка. А те два месеца я позорую, люди, як се зведай, духовни, як си помагай. Ние просто сами си помагаме, а се цитиме в рае. Те е ужасни. Я же към кеш бите всекни вестнички, а ти места, а то, аби сме си просто, то е едно духи, оточите се, а отделайте добро. Но гдеш човек отдела доброто, там то е позитивна енергия. А гнет му се врати. Пак жикам, пата деменция, цо знамена. Я съм то жикал предтим, не ви мяда, ще съм не кукал на свои пожади. Але... С ми сме се отам уж бавили, але клени то ще дики запакувам. Дики тому, же ходне рикле е прувам шуде на енергия, семейния енергия, пан Бог уделал, небо тем ви смир, небо лиде, где жекнеме пан Бог, си мисли, че сме блазни. Так, окей, тен универсум, модерни слово, нас храни такле. Он спевнил наша аура, аби сме ви държали на всехни енергии, кери семейния, каже и две минути. Йо, але то е та последна милост. Тетком, вжицки на земле екзистуе тма, а светло, добро, а зло. Же от вжицки е минус, а плюс. Также, добросърдечни люди, демо, ти позитивни, со жекне, то се налепи на та ауро, а гнет се спълни. Йо, той те наразделу, ще се зведа и то зло. Ти люди, ктери са унаштвани, ктери поуживай шпатна енергия, они не са узли, просто енергия такова поуживай, протоже си мисли, же ви играли. Яко в животе прото так, едно духи то май. Диш некого, видя си шак то йо. Але ти лиде ктери нецо, некдо, некого хтей оближит, небо нецо, так то се налепи на его аура, а гнет му се врати, буд се развади. Он е моцни, зостане сам, зашили, то е всекно можни. Никдо му не поможе. Я прото съм жекал на лиде, же лепше гдеш сами похопиме цо, а як. То отповедност е наш живот. Ние мусиме си го звладат як. Як хцеме, нектери хтеи служити, така си то решай. Нектери хтеи едно духи, тако не се уделали щит, а жил едно духи. Они, як мам даде не снашим люди, но ти сам себе не снашиш, проч не снашиш люди? Жил. Чили е то едноduchá rovnice, си зодповедни за свой живот, а co uděláš, to se ti vrátí. Česne. Uděláš dobré, Česne. Vrátí se ti dobré, uděláš špatné. To je ta nebo... dimenze, který se bojím, abych řekl, v které je. No. Tak tady na zemi to je jistý, že ve třetí, že jo, ve hmotě. Já jsem si jistý 100%, nevím, jak lidi ať si myslí, že jsme v prvná, druhá, já jsem si jistý, že teď končí. Pata dimenze, začínáme šestá, tak je skončila skoro, ale my jsme ještě mezi pata a šestá. Proto Bůh ne je dal, nebo univerzum ne je dal trošku čas. Ti, kteří se opozili, aby zvládli to. Jestli chtějí se rozhodnout tam to špatně, ať se to sedějí, ale pokud chce v dobrým, může jít dopředu, jako hned v šesté dimenzi. Jak se to říká, nejinteligentnější minusová energie. A ona trvá už měsíc a půl, hodně lidí jsou nervózní, nevíš, čím to je. Hodně lidí jsou unavení, nevíš, čím to je. Ale jak se vyrovná nahoru, to se zvedá to dobro, tak se musí vyrovnat i ta špatná energie. Já jsem to říkal i předtím,
Жени мусим едном видържат. Нит свиц, не можем делат зазраки, не можем делат... Просто ни си мислиме, че сме свободни, але инде некдо, ктери нас манипулуе. Ясни. Закони, ктери ни вубец не виме, а они са страшни еднодухи. Годни люди съм се питал, если била на курса, би се умела смат, небо спад, небо замилуват, не били. Я жекам, то е тен биопрограм. Стачек, где ж хцеш, отержиш то, а зачнеш дължит. Жил. А co mají končí? Dělat lidi, kteří moc chtějí a nejde jim to? Třeba moc chtějí být milováni, najít si svou životní lásku a nefunguje jim to? Nebo co mají dělat lidi, kteří moc chtějí být zdraví a nejde jim to? No šestkrát jsme mluvili furt jedna stejná věc. A kolik si to přejou? Ano, jasně, ale my musíme otěžit, my nemusíme schránit, nemůžeme schránit láska venku, kolem nás. My jsme je zavřeli a chceme láska, to nejde. Не мусиме отержит, аби пришли ти исправни люди колем нас. Mm-hmm. Камарадстви, диш отержиш. У себе камарадстви, небо клит. Так, придо за тебе клитни люди. Я в последние доли сам... Чи зевнитр, ведь? То, что шекну, что маме, мусиме... Не люби сме. Не, не мусиме. Мусиме... Не можеме нутит люди, аби нецо уделали. Каждый хце. Так. Они тетком са увидесени, а вубец никто не мови о ласках, те и клит. Уж престали мовит у прахи, уж зачинали мовит люди у клит. А то и праве воно. Не мусиме... А, пардон, шпатне слово. Не, то са признаки трансформации, виж, но то пресне воно. Пресне так. Уж не мае силу, еном грабат пенизе, уж че ми делат не клит. Ано, цоколи будеме делат, аз зачатку так сам зачинал. Весь мир ти удела так ли? Том, тетко, модерни човек, цо потребуе? Аби мнял истота трошку, та е финанчна истота, а някакие забидлени. Так, весь мир ти укаже инак. Не делай то, про то же не про тебе. Завжете ти можности, стей не видиш, не уделаш ниц. Стей не немаш прахи, а mm-hmm. си сам. Так пойдеш инак. А в ти доби човек най-лип премишли. не буду жикат, когда то жикал. Где човек най-лип премишли? Где ж ма пражна пениженка, а и немоцни? Где ж се оздравим, уделам тодленство. Оздрави се, а запомни. Где ж напълним пениженка, буду делать тодленство. Напълни пениженка, утрати за бълбости жива. Так, лепше обчас човека би се и... размислил. Я вим же тетком, то е трошко такова тежка негативна справа, але я съм се ето не вицуцал с пръсти. Цели свет интелигенция е клесла 70%. Лиде не са так уж не ховай се интелигентни. Пред тим се ховали каждый уми, указуя як е хитри, як то уми, указуя свои можности. Тетком шекне са начанчени, як му си бит, завжели своя интелигенция, видиш, где ще дързе да спее, жео, так пойде, не буду жекат, як отцо, през шекни лиде, през мъртвули, а сте не достанет отцо хце. А на едно мужика, то не е ни твой живот. Так се вратиш спадки. Протот, ходне се става и в последни доби веци, ктери била милиардаршка, на едном стратила прахи, но ясно же страти. Прахи са униц. Йо, але стратила най-облюбени човек ведле себе. Так, ниц не похопила. Но била замилована до свой пейсек не возвиржа. Так, там уж похопила. А тет мусиме... То е яко приклад, не мувим о лиде, жива. Но покут не разумиме, тетко ме такови енергия, лита и коли в нас хвалне, ние мусиме сами разумет отцо Co máme udělat? Nemusíme mluvit s lidé a o svojí zmatky, aby jsme mluvili, někdo by ne pomohl? Ne. Sedneme si, přemýšlíme, proč to jsme udělali a hotovo. Čili máme se stát učitelem sami sebe. No, před 3 měsíce... Sami sebe kdybych... naslouchat ano. A svým způsobem i poslouchat. Ano. Před 3 měsíce, kdybych to řekl, já taky sám nemohl jsem to uvěřit. Ale dneska už všichni chápeme, že díky to za 3 měsíce, co se stává, my můžeme fakt si změnit. Přání, stačí přání, když chceme, nic víc. Jaký máš přání ty, Rumenku? Klid. Tak to si v té fázi po těch penězích no, už. No, ale když mluvíme o prachy, celý život jsem chtěl, kdybych měl prachy, abych pomáhal na nemocné děti a seniory. Tak děti, vím, že oni rodiče taky, ale ti seniory fakt je, Všechny starneme, tam je to těžké. Tam, kde bydlím tětkom, vidím týden, jedin pán go vychodili přesně normálně na ulici, protože bral jako duchot, jak se říká, duchot, mm-hmm.
4 тисяці. На манджелка. Синя любила, а тень худак спит там на тілавичці. Ніде се о ній не постара? Не. А он се о себе таки не докаже постарати? Не може манджелку бо виходила. Добре, але соціальний уряд се о ній мусі постарат. А, když člověk je skromný, komunistická magie, když je skromný, on je zavolán, už to nemá kam zavolat. Tak tam musí dojít. Tak sedí 7 dní. Už tam možno půjde, ale... A to je někdy člověk nechce pochopit. A to mi nikdo neřekl, aby šel prostě... Ne, lidé... Celý život platil daně systému, tak teď se o něj systém musí postarat, když se o něj nepostarají. Dejme tomu, že to je jeho karma, jo? Ale... Ano, vím. Ale odevzdával energii systému a tak teď je na čase, aby mu to systém vrátil. Velmi nerad, ale měl by mu to vrátit. Aspoň se o něj postarat. To jo. Spočítala se někdy, Ruminku, kolik člověk zaplatí peněz v rámci daní systému za celý život? Co to musí být? 100 tisíců milionů? No. A to je základní, že se o něj systém, když už je unavený, po tom, co mu odevzdával svoji energii, když už je k stáří unavený, že mu tu energii aspoň trochu musí vrátit, důstojně vrátit. Právě. Ale chtěl jsem říct, to je smutný, ale vím, že to je pro některé lidi správně, protože mě trošku... Lidi, když uvidíme bezdomovec, my myslíme jinak, my si ho nevšimáme, nebo koukáme s takový zlý oči, ne. Někde já jsem viděl strašně inteligentní člověk, který umí 7 jazyka a bezdomovec. Mm-hmm. Taky jsem byl bezdomovec. Taky jsem žil pod mostem tady 3 měsíce. Takže, ale chtěl jsem. Rozumíš, smutno je to, že nic si neuvědomujeme. Bolela go ruka, bolela, já říkám mu, zavolám vy pohotovosti. On říká, já nemám zdravotný. OK, nebudeme mluvit o tom. Každý si nosí nějaký svůj žeho. Najhorší je člověk bez duše. Ten je nemocný, ale má duše. A ti, kteří chodí jako roboty, to je něco jiného, že jo? Tak oni nechtějí prostě změnit... Víš, o koho mluvím? Někteří do toho bezdomovectví jdou dobrovolně, že sami chtějí být svobodní úplně mimo systém a někdo zase tam jde, protože má těžkou karmu a že si ji musí takhle odžít. Před chvíli jsem řekl, že inteligence na světě spadla 70%. A lidé, jak se chovají jako drzí mezi sebou, co mají udělat? Vesmír mu říká, teď musíš se změnit nebo ne? Ne, nechci se změnit. Tak on mu udělá jinak. Teď budeš jít na alkohol, budeš pít. Schválně, aby pochopil. Rozumíš mi? Drogy, cokoliv. Trava. Nezvládneš to? Jediná věc, alkohol tě, aby si viděl, jak se máš. Stejně nechceš jako čistý svědomí myslet v životě, tak buď ožraný, že jo? Buď si střezlivý, nebo ožraný, ty si stejně. Ty jsi to blato, nechceš se změnit. To nemusíme pochopit, že fakt nosíme srdce v sobě. A když ti na to ten člověk řekne, nemám sílu? No, nemá sílu, protože neměl odpovědnost. Tak. Když člověk nemá jiný možnost, on se zvedne, i když nemá sílu, zvládne to. Že? Ale když ví, že někoho furt pečuje celý život, nebo něco se stalo, on řekne, aha, proč bych to dělal, když mám vedle? Že? To je ten starý program, to je ty demence, které už jsme pryč některý. Druhá, třetí demence. Tak proto říkám, některý lidi žijou v třetí demenci, některý v osmá, tak demence není důležitá. Přesně tak to ano. Je. Jenom ti senzitivní lidé nemůžeme... Naše činy jsou důležitý. Přesně tak. Nenaznačujeme, nejsme ti první, kteří dostáváme ta energie, a je lepší, když řekneme ti druhý, ale ty musí, ostatní lidé musí poslouchat, protože hodně nechtějí poslouchat. Nemáme jednoduchý svůj názor, žádné emoce, aha, tamta furt se kokta, nebo ten tamto, to je jedno, a on mi to řekne, on dít neví, jak žiju já. Každý myslí, že jeho život je nejtěžký. Není. Pak říkám, Bůh dává tolik, kolik člověk může nosit. Ale předtím jsem mluvil o těch zvířata. Teď nám příroda začíná učit, Alžbětko. Mm-hmm, to si tak. Už si uvědomujeme. Teď jsme se o tom bavili mluvit. Právě. Ano. Teďkom, sílí, vej? Příroda sílí a vrací se k sobě, ke svému přesně. Sebevědomí. Zvířata jsou trošku před náma vytvořeny, nejsme poslední lidstvo, že jo? Oni jsou tak naprogramovaní. My jsme se vypracovali, jsme úplně poslední, tak. To máš pravdu. My musíme se učit od přírody, zvířata kolem nás, někdy ignorujeme. Řeknu ti případ, nemluvím o sebe. Koupil jsem si kroasán, byli holubi v jedním park. Já jsem jim dal kroasán. Vlítla na mě jedna paní a ještě mi řekla, že to je zákon, že nesmím ti holubi chránit, protože dávat jídlo, krmit. Protože mě potrestej a říkám, proč křičíte, prosím vás?
Не можете ми жити нормально. Но продовжуйте, то є проти закону. Так си дръжте закон. Я си ги накърмим, ті голуби, а готово. Тет съм похопил, же екзистує закон, ктери аби розделили лідство от голуби. Пред 20 лет съм бил тади, некдо окецал, же кралики, ті дивоки зайци, небо кралики, били ядовати. Но всек ми мусим ти жити с българи, а украинци жрали кралики, а ниц им не било. Разумеш ме? Проч отстрани лидях том. Tak on tam takový realistický fakt byl, že jeden čas se holuby přemnožili ve městě a roznášeli různé víry a tak se snažili to eliminovat tím, že prosili lidi nebo jim nakázali, aby je nekrmili, aby se ještě víc nerozmnožovali. Okay, nemůžu... Ale to byla taková vyhrocená situace, teď je to myslím docela vyrovnaný, že to, že okay, ale podívej si Itálie, všude oni rozdávají ještě semena, aby ti holuby měli, že jo, Turecko, všude možný, ne. Já ti jenom vysvětluji, jaká tady byla situace no, v Čechách, jasný, to už jasný. Je dávno naspátek. Nejde o ty holuby, já chtěl jsem říct, že chodím v takový... O tu lidskost, deviť, psí, o ten lidský obchod. Aspekt. Ano, ano. Jak prodávají ty zvířata tam a věci. Víš, co jsem viděl, najsmutná věc. Oni kupují zvíře. Podle mě zvíře se musí adaptovat. Nemůžeš koupit kousek maso, protože někdo řekl, že musí si otěžit emoci na ta paní nebo na ten pan. On mu nacpe tam pár semena, to umíra, to zvěře vůbec ho nezajímá. Když nezvládne, on ho vrátí v ten obchod. Byl jsem svědek na to. Ještě nadávají na ty prodavačky, že jsou blbí. No, já to nechápu. To je to smutný. Když člověk chce, on musí adaptovat něco, nekoupit. Proto je i zoozahrada každý taková propaganda. Adaptujte si zvěře, aby se staralo to. My nechceme o ničem se starat. Lidstvo. Mm-hmm. Tak jsme se vyděsili. Chceme jenom mít požitky, viď? Tak, ale teď zůstáváme sami a nevíme, co s tím. A co bude dál? Tak, kdo nám pomůže? Mm-hmm. Tak příroda se otočí proti nás, tětkom, a hotovo. My nejsme tak mocní. Nad námi je ještě větší energie. My jsme prostě mravenci. Přesně dneska jsem o tom mluvila, že my na to teďkom začneme přicházet, že ano. Nemáme vůbec žádnou tak tu sílu, co jsme si mysleli, že nejsme ředitelé planety a že ji neovládáme. Ano. Že tady jsou stejné rovné bytosti, jako jsou zvířata, neli kolikrát ještě vyspělejší a příroda. Všechny, které jsem mluvil do dneska, o těch zvířata chci žít, jenom něco a končím. A všechny jasnovidci, které mají schopnosti, jsem mluvil. A všechny jsme mluvili jedno stejná věc. Někdo, když ubližuje zvíře, si natáhne špatná karma. To tak je, já jsem to zjistil. Rozumíš mi? Mm-hmm. Nesmí lidi si kupovat zvířata doma, aby jim mlátil, protože oni agresivní. Okamžitě bude ještě hůř. To zvíře je napojeno s ten systém, ty ubližuješ systém, ty ho nesnačíš. Mm-hmm. Lidi musí být tam opatrní. Když neumí, jak se má jako on změnit, tak ať neubližuje příroda kolem sebe. A třeba jedno za to bude určitě víc potrestaný, než když ubliží člověku. On už je potrestaný v ten okamžik, který ubliží to zvíře. Oni jsou chráněni od Pán Bůh. Oni jsou větší, ano. Jsou světelní. Ano. Mm-hmm. Oni žijou hodně těžký život než my. I když jsou v přírodě, i když jsou zavřeli v klece nebo kdekoliv, oni žijou hodně těžký život. Proč by trestujeme? My jsme jim udělali těžký život. Ní, my jsme je, si je ochočili, přivlastnili tak. A uvěznili. Tak to je. Proto nerada chodím do zoologický, proto nerada chodím do Zvěrimexu, protože tam vidím uvězněný bytosti, které by měly být svobodný. To kdyby se stalo s lidma, já jsem říkala, ale kolika, představte si, že sem přijdou nějaký obři jménem člověk a začnou si nás teď přisvojovat. Seberou nás z naší přirozený, prostě z místa, kde žijeme a vezmu si nás pro sebe, dají nás do klese a každý den takhle nás budou houpat, dívat se na nás a budou na nás prostě nám něco vykládat, budou nás krmit a my jsme ztratili svoji svobodu. To říkám, to samé se může stát jednou s lidstvem, ano. Že sem přijde někdo silnější a větší, nebo někdo, kdo má silnější ego. Bohužel, a to samé s náma bude dělat. Tak musíme, měli bychom, hodně věcí kolem sebe zažít. Když prostě, neumíme na sebe, tak ano, aspoň ne... Pro svoji útěchu, ano. Někdy jsou výjimky, kdy to zvířátko opravdu tomu člověku pomůže a člověk pomůže jemu. Ano. Protože už je tak domestikovaný, že se nemůže vrátit do přírody, ale to je jenom následek nějaké příčiny. Ale já jsem úplně stejného názoru. Měli bychom jim dát co nejvíc svobody, neměli bychom je vlastnit. A když už je vlastníme, tak s maximální zodpovědností, láskyplně a hlavně vstřícně se k ním chovat. K jejich přirozenosti, přesně tak. Autentičnosti. To je.
Bohužel ne, to jak to chceme my, ale jak to mají oni. Ale ty obchody někde tam ti řediteli, protože oni koukají, ne ty prodavačky dolů, myslím jinak, co chci říct, že tam ti řediteli, oni koukají jenom na prachy, kolik se prodá, kolik to. Byl jsem v ten obchod, takový krásný senegalský papušek umřel, já jsem se rozbrečel. Já se nedivím. Protože strašně, bylo tak krásně, že to je nemocný. Utíram. Ředitelka mi nedovolí, abych zavolala doktor, protože nemůžu to zaplatit. Já říkám, to není pravda prostě. Rozumíš mi, vidíš, jak umírá ten ptaček tam. Strašně. Potom hodně věcí jsem viděl tam, které vůbec se mi nelíbí. A strašně mi je líto, protože ten člověk ubližuje sám sebe. Ale ti řediteli, co chci říct, nebo když prodávají, to se nesmí prodávat, to je proti. To není božský zákon. My prodáváme všechno možné, tětkom, aby jsme přežili nějak lidstvo, že jo? No, začínáme už i žáby prodávat všude, cokoliv, no, i meduzy. Stačí, aby jsme něco udělali, ale aspoň aby dali nějaké informace. Člověk půjde tam si koupí nějaký zvíře, on neví, co s tím. Přečtěte si v internet. Když si koupíš stroj, tam je úvod, tam je napsáno, jak ho máš používat, co máš udělat. A tady půjdeš zvíře, který vůbec, to ty si líbí, nevíš, co tam má jíst, to zvíře, tak si přečtěte v internet. Že jo? Tak my už jsme ji zkazili, oni jsou mrtví. Nebo když máme rádi zvíře, to nemusíme mu dělat, to myslím, jako místo nebo krásný dům, aby se cítili v pohodě. Že jo? Nemůžeš vzít obrovský papoušek v malý klec, protože nemáš místo. Když nemáš místo, nemáš srdce. Jo. Proč budeš tlačit ty zvíře tam? Nebo pejsek, který on za to nemůže. Jen se podívají do očí, jak tě má rád. My nekoukáme na lidi do očí, že jo. Buď zvířata nebo lidi a potom říkáme, jak to máme, řekni mi konkrétně, pane Romene, co mám udělat. Říkáme, pane, nauč si říkat ano. Nebo nauč si, já chci. Jak to mám říct, já chci? To mi nebere hlava, tak když ti nebere hlava, tak si sed doma, si rozmyšlej věci. Potkal jsem, nemluvím o sebe. Lidé, kteří od rána do večera, člověk, který čte od rána do večera knižka, dostal rakovina, víš proč? On od rána do večera čte knižky, logicky. Měl celý pokoj z knižky, všechny pročetal pětkrát, no a zjistil, že má rakovina. A jak když něco mu chci říct, že musí jít venku do zahradky, viděl slepice, nemůže, jak je nesnaším. Nic mě nebaví, já chci číst knižky. Řekněte mi, jak se mám vylečit. Já jsem se malým hádal s tím pán. Říkám mu, pane, vy si nevážíte život. Maminka seděla tam, ona vypadala jakože strašně. Ona byla nemocná, no tím pán nic mu nebylo. Omluvám se, že mluvím tak, ale vidíš, člověk, chceš na někoho pomoct, on nechce. To je. On malým se hádal se mnou, že všechno by urozuměl, že všechno, ale ten autor, co pročetal tam, to je, myslím, u tě jasnovidky všechno, co prečetli a myslí, ano, v dobrým. A on mu říká něco jiného. Já říkám, já nechci slyšet o autory. Já chci slyšet tvůj názor. Kde je tvůj názor? Přesně. No. Ruminku, prosím tě, dokázal bys si říct, kdy přestane lidstvo pojídat živé bytosti, jako jsou zvířata? Kdy je přestane opravdu pozřívat? Kdy skončí to, že je lidi pojídají bytosti, které mají taky duši a ducha, jako mají oni sami? No, systém je takový. My mluvíme, já vím, jaký lidé. Já vím, že lidé, systém je takový, ale jestli se už prostě, jestli tam vidíš nějaký blízký datum. A. To tak. Probuzení lidí, to, lidstva. Já vždycky veruju, že nahoru čas není. Protože zavolají mi lidé, pane Romen, vy jste mi řekl, že na 25. ještě s tím se zabývají, bude takhle. Lidi, pokud nepochopíte, že máte pocity a tam čas není ve vaší pocity, to znamená, že vy nemůžete v 10 hodin se smát jak blázen. V 11 hodin budete tam, či to nejde, že jo. To se stává, tam jsou možnosti, tam je všechno, pokud chceme my. No, tak víš co, já nechci mluvit těžké věci, vím, že lidstvo zvládneme, pokud ne, to je, rozumíš, tak praskne země, nikdo nikam neutěče a hotovo. Prostě jednou to bude, víš. Některý jednou lidé nebudou stačit i umřít, to bude nejhorší. Pokud mrkne z oči, nebude ani nahoru, ani dolů, ztracená duše, to je jeho věc. To je, ale oni si myslí, teď budu žít v pohodě a když umřeme, tak, no ale nejsme tady 50, 70 let, víc ne. Ale co chci říct, že nemusíme. Fakt musíme se trošku otočit v ty dobré strany. Protože vidíte, jak jsou anomálie všude v tom počasí. Už začínají. Pomalu. Bůh, co dělá? Pomalu, ale jistý.
Nele, tak pokud nepochopíme, teď nevidí se ještě chvíli, aby jsme to pochopili, že jo. Udělej ještě pár věcí, aby jsme pochopili, že nejsme jediní, že když máme miliardy, protože fakt lidi mluví jenom o prachy, protože teď se bojí, aby je nestratili. Říkal jsem, vesmír co dělá? Zavře ty možnosti a hotovo. Ale i když nechci mluvit negativní věci, stále se stane něco. Bůh nás roztřese trošku a bude v pořádku. Jak bylo Česká republika? Byly povody, okamžitě si pomohli a trošku se pozbudili a bylo v pohodě. Bulharsko to sami. Byly tam povody, šup, to sami. Že jo? Tak to má být, jinak to nejde. A hodně lidí si myslí, dneska se schovám, nic neudělám. Vůbec se neschovám. Hodně? No. Já jsem slyšel, jak byl 2012. A pak stejně do té cesty něco vejde a musí se k tomu nějak postavit, musí tak, to vyřešit. Tak. I když nechtěli vůbec ničím se zabývat. Viď? No 2012, když končil svět, Američané si udělali kapsuly země, nějaký suprovi, aby tam přežili všechno, že jo? Nakoupili věci. Ty bunkry. A teď ano, ty bunkry, nějaký kapsule takový obrovský byly, nějaký apartma. A teď jsem zvědavý, co dělají s těmi bunkry, že jo? Diskotéky si to určitě udělají. Jo? No, diskotéky ne. Já se dělám legraci. Až tak nebude. Oni nemají rádi, když lidé tančí, to je dobrý. No, tak v datum nemůžu žít celý, já jsem říkal, že bude voda, tak bude i voda. Budou, už se stalo, že jo. Říkal jsem, že bude vítr, voda, budou teploty, anomálie, musíme si dát pozor prostě. A to jsme my. Negativní státy přitahují negativní počasí, to je jasné, pozitivní státy. To je jedno tam geografie, co mi říká, že tam je 100 kilometrů, nevím jaký, Evropa, to země jedna. A když klesne inteligence 70% jako na celé země, co očekáváme? Bohužel, ti lidé, kteří mají srdce, oni nic nemůžou udělat, protože ti bezsrdeční už vzali ti místa, že jo. Tak když trošku nevyděsí, tam ze zhoru ten, budou jinak ty věci. Budou si chovat. Teď systém... Oni určitě vyděsí. Ten kovový systém to už začíná slízat. Dolů. Klesat. Tak já to si říkám jako svými slovy, že právě teď dochází k očistě fyzického těla, první čakry, a tak je to nejvíc zná, to je to půdové tělo, to materiální tělo a tak lidi se od toho očišťují a tak to řeší to téma. Přesně. Materie, půdy. Přesně. Animalita. A já to odpovím na všechny lidi, proč se ptají, proč mě bolí kolena. To je ta čakra, která je napojena s příroda. Když si nevšimáme zvířata, tak budou nás bolet kolena. V jedné knižce jsem četl, že ufóni, jak nás vytvořili, slabé místo bylo kolena. To se říká nepokora. Když tě bolí kolena, ty si legneš 3 měsíce, nechýbaš se a konec si doma. Rozumíš? Nemusíme přímo příroda. Mm-hmm. Nic, vím, že u nás chlapi koukáme krása, tak nenaučili manželky nebo žensky. My máme radost na krása, koukáme se na ta krása, ale nezvedneme se sami, aby jsme koupili kytička, aby jsme posadili ta kytička, aby bylo krásný, že jo? Tak. I to jsem udělal. Malé mi tleskali s ruce. Jo, kde jsi se zasadil kytičky? No tam, jak bydlím, dolů byla taková zahrádka, vypadala jako dům duchový. Bylo mi takový těžký, divný. Já říkám, teď koupím takové kytičky, nasadím. Už 2 roky jsou tam a je super, v pohodě. Úžasný. No. To, každý může udělat něco pro ta příroda. Maminko, prosím tě, a kdy to stíháš? Ještě neustále volají lidé a chodí k tobě do poradny. Kdy posadím kytičky v noci? Lidi spínkej, energie nefunguje špatno, není fofor, všechno je v klidu. Tam je slyšet jenom kopání do země, ty tam jsi úžasný. Tam je zahrádka, nikdo mi nic nedělá, že oni když uvidí, oni si myslí, že jsem blázen, protože jsem nějaký senzitivní, že jo, nejsem normálně, tak oni to berou normálně. Kdybych ředitel na něco, jako banka, bych tam posadil 2 kytičky, to bude problém, že ten ředitel se fakt zbláznil. No. Ale on taky člověk. Ale ten blázen se vlastně už nemůže zbláznit, že jo? Tak to máš dobrý už. No, jasně. Všichni dýcháme stejně, takže. Tak, a co ještě mám? Rominko, možná ještě bychom mohli vzpomenout to, když jsem se bavila, nebo jsme mluvili o tvým čase, že ho máš málo a že zájem o tebe je veliký. Jestli třeba nechceš lidem nabídnout, doporučit, aby ti volali v nějakou konkrétní hodinu, aby prostě si se mohl soustředit na svoji práci a na jiné věci.
Но я съм зачинал уж помало. На всички люди жика мези 11-12 годин до полетни, каждый ден ми мужил волот, але... Аби не било субота и неделя, протоже в субота и неделя делам нецу и нива. Я не мужил от рано до вечера, я съм еден. Не ми вола и факт от цели свет лиде. Нови Зерланд, Америка. Я се не хвалим с тим, но опак. Не ми... Я съм един, я не мужу ви държит на всех ножа. Негде не... Не беру таких ци диха, таких ци си седнал, то... живо, так. А зрегенерова се, Але заима ви, че всекни люди ми хапал. Же то так е. Не вади им. Разумеш, они се заволи ми за 11-12, ай в погоде. Тик тери, але те съм зистил, як то си жекла тетком, я съм похопил една вец. Тен тери не хце, заволат ми за 11-12, он не хце, аби му некдо помогал. Он завала пар крат, завала пар крат, ежи ще се ви кашлям на то, а готово. Mm-hmm. И так Также, себестредни. Те се отдели, ти лиде, кери потребу, я гдиш потребу, я буду волот от рано до вечера. Мам правду, а вим, че то так е, лиде не ви, воли каждый хвили, то е ясно, я то беру, хапу, нормално е то. Най-горши съм зажил тет пред месец с мои камарадки жил. Проч. Они, жикам им, просим те, не волай ми каждые 3 минути. Ще страшни. Я так была каждые 4, небо что? Йо, я мам 5 камарадки, тери каждые 3 минуты ми вола. Я мислим, же некто там умира, жил, протоже я мам и такова деформация, уж пил кафе, жикам, я тади седим в погоде, а колик люди умирай, я не могу и кафе пить нормально, то е ясно. Вибрал съм си тен живот, я не бречим наопак, але на 2 съм надавал, протоже жикам, так ми жекне, цо е так долежите. Еле, послухай, цо съм нашел в интернета, бих те то пречетла. Жикам, ти ми волаш 10 крат. Разбила си ми мобил, яко не е она, яко 10 лет идиш ти волай. Так ти зничи и мобил, напшиклад. А би си ми жекла, цо си видела в интернет, жил. Так. Так, то е логически, дойде ми батерка, випне ми се мобил, так я не можу ходить с 10 мобили. Яко телефонна централа, абих, то не йде. Pro někteří, nebo někteří, kteří jsou velmi sebestřední. Nadával jsem. Zahleděný. Viděl jsem, že to je manipulace. Oni všechny mi chtějí pro sebe. Ale okay, to je taková sebestřednost. No. Ano, ano. A že vůbec nezajímá, vůbec se do tebe... Vlastně jim je úplně jedno, jestli ti vezmu energii nebo ne. Přesně, přesně. Protože myslí jenom na sebe. Bohužel takových lidí je hodně, viď? No, já je nesoudím lidé, ale někdy musím být tvrdý, protože oni fakt nerozumí. Musíš chránit sebe, ano, že jo? Ano, já nemůžu někde věštím, mám i na práci, někde jsem ve sprchy. 10krát volal jeden za druhý, jeden za druhý. Já už se naštvu, až kam teď nezvednu. Schválně. Tak, potom se uklidním, to je normálně, taky mám pocity. Zavolám, říkám, promiň, nedělej tohle. Ty mě zrutíš, já tak jsem se zrutil před měsíc. Taky. Poprvé se mi to stalo. No, ale... Protože to byl obrovský tlak na tebe vytvořen. No, nějako, u nás máme takový přísloví. Pane Bože, zachráň mě od kamarády a od nepřítele já sám se zachráním, že jo? No, tak. To je. Já vím, od že všechny taky... Od toho sobectví lidí, viď? Ne, oni jsou vyděsení, oni mi chtějí něco se zeptat. Když člověk chápe, že je blízko, jako dobře, blízký... Dobře, tak ti nevolají 10krát za sebou, nebo ti nevolají po večerech, po noci, co s nám zákulisí vyprává, že některé lidi klidně volají v noci, nebo ti nevolají brzo ráno. Prostě s respektem, když to nezvedneš, tak zavolaj třeba za nějakou dobu, nebo já taky to dělám, SMS-ku. Taky to dělám. Já když zavolám jedinkrát a mi vypnou nebo něco, tak já nebudu volat 10krát. Že jo? Ale ne, to nebylo předtím, to je v poslední pár měsíce, tak já to chápu. Lidé jsou vyděsení, samozřejmě, oni mě znají, nejsme blízky, chce něco pochopit, ale já nechci, aby bylo jiná věc. Když člověk si zvykne s někoho, to, tak nepřeju si to, ti lidé jsou zavázaní už a nemůže vzít vlastní řešení, jako jak se to řekne. Svůj názor nemůže řešit. On furt čeká na mě, abych mu to řekl, to není dobrý taky. Že jsou na tobě závislí. Ty kamarádky, ano, závislí. Ano. Tak to jim musí říct, aby nebyli. No, ale... jak pochopíš, jak vysvětlíš někoho, když on si myslí, že to je nejtěžší život má on a všechny ostatní mají jednoduchý. jak ho vysvětlíš? Tak jim vypráví svůj příběh a hned zjistí, že nemají nejtěžší život. Nechci povídat o sebe, protože já, když začnu povídat o sebe, to bude hrozný. Nebo ať si přečtou Miresieva. Potkal jsem pár právě jasnovidky. Všechny jsou měli peklo život, aby se dostali do té schopnosti. To je to, rozumíš mi? Já jsem měl peklo život, dneska jsem šťastný, že ho mám. Že jsem ho měl. Kdybych byl rozmazlený procek, tak přitom jsem byl v taková rodina, že jo? Měl jsem možnost, nechtěl jsem.
Ja не мовим о родині овеці, то е едно, але не може днеска годни люди видим, же збудило се и ездиш, я мам схопности. Окей, ти ги маш, кажи ги ма. Просто нецо си зажила вчера, небо си зажил, так се позбудили. Але виж як со заимави. Ја до днеска вим, же не сем си исти, если достану зитра ти схопности, не жикам, же мам. Некотери люди си мисли, же немам. Тоа е јеговец, разумиш? Я сам се доказал сам про себе, же мам. Никого не хци пресвечит, але цок ци жиц. Я нигде се не хвалим. Гдеш човек зашне се хвали за хвили страти схопности. Тет пред пар дни сам поткал една пани, я жикам, пани, ви як сте си изсъжи, видите мртви душе. Но шекме так успешно, делам ото. Окей, добре, я жикам, не делайте то. Ние се учим, я так и се учим. Я не можу си седно, та жекам, то делам то, не. Гдеш не умим нецо, я то жекну. Но. Але годне, беру яко, же то е модни тренд, тетко. Же, то, я трошку сам обшимни. Мовим веци, ктери, потом ми потврди люди, же то так е, же то хтели жиц. Яко мислиш модни тренд, ми цвихо ясновице? Но ясне, те те модни тренд, те се отвира и духовни центруми, видим там, гдеш поиду, цо то е. Пар ясновидки, ктера зачина някакви дивни речи млови. Те съм похопил, же, например, аз съм бил мъртв и видел съм як са оти аурия чакри на тен човек. Те една пани пресече тази цели листво, че те са наопак тие чакри, че та седма е долу, а та първна е нагоре. Ежкам так, окей, добре, але там са олиде курси. Як то мам, жит, май курс, уж аби то делали с тие чакри, як са наопак. То са такови кеци, всекно му се бити служити. Годни знаме, мам, тие режика, аз съм бил на курс квантова, яко физика, небо квантови лечени. Цо знамена квантови лечени? Цо знамена? То съм се хотел заптат на лиде. Цели ден съм медитувала. Вубец, ви цо знамена медитация, тен човек. Же днеска там е модерни. Йога. 9 лет съм цвичал йога, гдеш съм бил. Гди си. А там била паник, тера днеска уж не жие. Она ми жекла, Румен, йога, нектери лиде се мужал напоит духовне, але му си цвичит 10 лет наймин. А потом то не знаме, че тен човек е вибрани к тому. Днеска всекни сме там, всекни сме на аеро-йоги, домаци йоги, тисиц йоги, а йога е у нас. Прото же ти люди не хтей. Уделат нецо про себе. Так, видел съм тетком... Тока спондила нецо про тело. Но тетком, подкъм и лиде, ктери... Еже, що ли веци дела? Я съм за комплексуване. Жгам. Видиш те, та пани дела тисиц веци, так е шиком, а я бълби, ясно ми да стади българ, седим, а чуме мъжкам. Так съм скусил нецо и диво делат, але не иде то, едном тодле. Де, але е тежки, жел. А обдивую люди, ктери уми 10 веци делат. Обдивую ги. До днеска съм не поткал някакви знами, някакви колев у нас, те се нашли преподобни стойни, Сава, не ви мяка, всех не делали едном една вец. Прото же там Бог цо делал, ежеш на земле, една вец. Жел, не можеме. Немци цо делай, една вец. Жел, в працел не делай, една вец. Так там се маме се усредит. Ние всех не размаваме кивадла, вим. То е най-горшица, гдеш се врати та душа, негде се закшикне, а не може. Видел съм и такови люди. Регресия, окей, модни тренд регресия. Пуйдете до ти регресия, окей. Бил пан Тери Живе, швейцарско. Мамит на регресия, жекам, виж цо, на никого, то е твое разгодно ти. Покуд хцеш, ди до регресия, кам хцеш. За два дни пришел, жекал, цитим се, так бълбе, так му се, жекам, то е твое вец. Я съм ти жекал, не ход там. Но. Але ние сами се вибираме, не може да съставите некого. Я не хци жить, же, например, ние сме 5 ясновидци тади, а всех не мусиме бити там. Лиде буде фронт. Не, каждый има свои, яко... Як же като вас топши слови? Про каждый влак са от цестоици жел. Нектери лиде се, забивай си ни веци. Так, нектери лиде, тет не мусиме бит вим едном една вец. Не мусиме бит зведави от ен други, як и е. Всех не сме так лежел. Но, Богу жел, то так е. Але, тет... Будеме так видесени за хвили, еще хвиличко, покуд се не спаматуеме, же не сме едини на земле, а колем нас се уини веци, ктери се удолижат и вздуха всехно нормални, ало ще се измени веци, не можеме никам отец. Чунай. Я не десим лиде, не хци, але ние сами си то деламе. К
všude nám varují. Od vesmír, příroda, všechno nás varuje. Když nechceme, když jsme nejvyšší, nejvyšší jako my, lidé, tak... Já nechápu například, proč pár blazniví lidé chtějí změnit svět. Co udělat? Oni taky umřou. Nikdo nikam neutěče. Půjdu do Marsu. Ježiš, to je přání na každý člověk, aby šel do Mars. A tam vůbec počítej, že ten člověk, když žije na Mars, tam je jiný to zemský, přitahovaný, všechno možný. Každý musí začít poslouchat hlas přírody. Vesmír, jaký slova, ta řeč na ten vesmír. Já jsem s tím začínal. Co dělá s náma vesmír, jak nás varuje, to je konkrétně. Dneska nemusím jít někde, ale chci. OK, ale stejně nepůjdeš. Tak musíme, měli bychom pochopit, proč to tak je. Hlas svého srdce. Soustředit se na sebe. No. Na své srdce, tak, ne na rozum. Tak to je. Na svoji intuici a city, viď? Který jsme zavírali. Tak. No. Několikrát jsme vychodili lidé někdy, protože on nevypadá jak člověk. A přitom má super srdce. Tak mě naučili, že... Člověk musí vypadat super obleknutý, podle oblečení tě vítají a pak tě posílají doma podle rozum, že jo? Sám Ježíš byl jak bezdomovec. On nebyl z Versace nebo Armani. To ne. V té době. No, tak jsem ani mobil neměl. Ale všichni mu říkali králu. Nikde nevalčil a vyhrál, že jo? Neměl dvě vysoké školy a všichni mu říkali učitelu. Tak ne všichni jsme... U sebe máme ty věci, myslím, že oni jsou nejdůležitý. Já teď si pamatuju, že u každý pořád, když jsme byli s tebe, furt o tom mluvíme jiný slovo. Že člověk se má soustředit na sebe. Tak. To je. Tak, naslouchat sobě. Teď musíme ten hlas, ta řeč na ten vesmír poslouchat, jinak... Já jsem to vysvětlil, tak... Jemenko, moc ti děkujeme. Já děkuju. Rádi ti zase pozveme. No už moc nechci, protože někdo, když se ukazuje furt v televizi, už není, že jo. Ale ty já právě žádali, ta sedmička jsem myslel, dneska by bylo poslední, abych mě utravoval už, no protože... To budou diváci zklamaní. No myslím, že ne, některý jo. No, některý chtějí pak mě uvidět, že jo, nemusí být v televizi. Já nemám rád televizi, proto... Ale zase je to příležitost být... prostě být propojený s lidma a... No, to a... Diváci se tě vždycky rádi prostě pustí a pokaždý píšou moc hezký zprávy o tom, jak jim to pomohlo. Já nedostávám takové zprávy, já dostávám jiný. Já umírám, je mi špatně, pokud nepřijdete, bude takhle, tak já říkám, no jasně. Některý lidi jim pomáhám já například jinak. Pozveme nějaký člověk, zavoláme, nebo tam jim pomůže vyčistit jiný. Já to neumím samozřejmě. A... Oni pokud je mi špatně, říká, já umírám. Ale pokud je v pohodě, proč mě napíše, děkuji, cítím se skvěle. Rozumíš mi? To je důležitý. Důležitý. My jsme se měli naučit. Bohužel nemáme takového klika, aby jsme poslouchali. Takovou zpětnou vazbu. Přesně tak. Nemáme to dnes to. Teď já nechci, aby lidé se snažili. Ne. Prostě půjdeš tam, uděláš si všechno a jdeš dál. To je. Nemusíš být zavděčený na ten nebo ne. Ne, prostě lidé jsme takhle. My jsme zavděčení ještě, jak by žijeme spolu všichni mezi sebou. Ale ono tě to vždycky potěší, když ti jenom napíšou, moc mi to pomohlo, nebo dělo se to a to děkuji, nebo se nic nedělo a přesto děkuji. Za těch 6 let mi se stalo 20krát. Rozumíš mi? Ne. Za těch 6 let, jak jsem tady, ano. Než jsem byl i v televizi, já jsem měl taky, tak jsme se seznámili s těmi, 20krát mi někdo napsal, že se cítí to a děkuji, ty jsi mi pomohl. Hodně. To se nesplnilo, nic se netrefil. No jasně, že netrefím, když sedíš doma, nic neděláš, že jo. Já ho mám zvednout ten člověk, když nechce. Já vím, že to tak bude a stejně, když je dneska nebo za 5 let, to stejně se stane. Proto jsem v klidu, že jo. Ale pak říkám. Ale od té doby, co jsi tady v televizi, tak ti často lidi píšou, já ti to přeposílám SMSky. Dneska jsem to slyšel od vás tady. No. Jinak mám, ano, pár SMSky mám, já nereaguju na určitě Facebook. Moc krásných SMS. Schválně to řeknu, že nereaguju na Facebook, protože to kdybych vypřenesl, ne, příště vypřečtu, co za otázky mají lidé tam ve Facebooku. No to je prostě, nechci se zakomplexovat. Ještě jsem chtěl něco říct o Slovensku. No vidíš to. Tak na závěr. Na závěr.
Словаци не потребују увица, они потребују пар слова. А ти подај руце. Они се страшно темпераментни. Јас сам жил сам в балкански народи, кои се вид темпераментнейши, а там е проблем, потому что най-жив тен темперамент подсид го поведе, а пак ще мисли жил. Тетко му не са темпераментни, а се завжели, не помагай си. То съм видел 89-ти рок в Булгарско, що не ни там. Али они тетко ме як са увидесени словаци, не сми се оближат, потому что там литай енергия, а сам себе се оближаш, там тен други оближаш, ниц не пуйде, они му си се подат руку, аби ти лиде, потому что са факт виникайци. А под към толик словаци, факт сам начени просто. Не же им делам реклама. С немци не буду начени, разумеш? С французи то сами. Али словански народ, словаци, я тет съм нял можност познат словаци. Я съм слышал едном от тен народ. Но, але где ж комуникую, так я ги видим, же са они факт май там, та искра в очи, але му се послат дал, му се помоц на тен други. Сполупрацува, помагат си. Ано. В Ческо, например, не слышим, же тен там уделал нецо шпатни, же оближал тен други. Не. Але в Словенску си оближали си взаимно. А то тази жива таки било годне. Било, било, але те туш се зведа или? И он зле, просто то злепшуе. Буде так нески, где ж... Тетиш блеск, а ага. Ано. То пишу, але инак, инак се то злепшуе целково. Там сам, где си една камарадка била в Словенска, жика, Румен, он не жил, як у нас. Мислим, за комунисти, словаци, я жикам, як жил? Рано се сбуде, удела бухта, де у соседка си дай кафе. Я жикам, днеска то не пойде, урчите. Разумеш, у нас е витвор, дома си, опекла бухта, ушла у соседка, би си дали кафе. Днеска то не екзистуе. Они днеска не ви, кто там жие, жил. Инак, не сми се утратят ти красни енергия, тен темперамент, кволи негативни веци. Сами похопи, же то се врати. Тој на кажи своје, кажи си има своји јако решени, але лепше е гдеш не поуживат и веце би оближувал јако, јако то мам жит други. Чудја. Гдеш со ушекни до громани, так пујдов на хору еште вец. Пресно так то е. Видно ти е сила. Ано, прото сам так мислил, прото же не не почувам цени. А помоцеш, тоа тен проблем сме таки дриве решили, очиших с Чехама, помоцеш. Že просто нас то трапило. Že jdeme proti sobě a ne spolu. Ano. A začíná se to hodně lepšit a já myslím, že Slovensko to taky za chvilku vybere. No, se to musí zvědomit, viď? Přesně tak. Prostě lepší. Držíš dvě energie, špatná a dobrá. Sám si rozhodneš, tam nebo tam. Že jo? Tak není těžký, když umíš ta špatná, umíš i ta dobrá. Že jo? Můžeš se otočit a pomůžeš na někoho. Není to tak těžké, aby si pomohl. Най-вече помоци, диш некого обеймеш, а може екнеш до очи, мам те рад. Тен човек влитне, ако за свои кожи, али диш може екнеш, но ви падаш днеска гнусне, немоцни, подивай се на то. Но само жемне, же буде се цити бълбе. Не жикам, же мусиме змените едном слова, мусиме указат то, че можеме отделат, добри. И ми будеме жит вечер, в погоде будеме, гдеш се вратиме дома, будеме напълнени, инак се будеме цитит. Не мовим о словаци, мовим обецне о лиде. Да, разумне. Прото же словенско е словенско, але годни лиде ми воле и, например, и през Нови Зеланд, ктери е страшно тежки систем, Америка, ктери там е еште гурш, а так и жил. Так и удела линък. Они там нема и навибрано. Буд си никдо не будеш плати, тоа готово. А не имаме еште можности тази. Гдеш там звада и на тен други конец света, ние тази имаме едно духи. Тоже ние нямаме колем себе клит. Кто за то може? Но помлуваме влада, протоже та влада била шпатна. И гдеше най-шпатна влада? Народ гдеше супер, пойде. Албанско, били шпатна влада била там. Они мези себе си май ради, а си помагай. Я сам не бил нигде в Албанско, але вим же бил последни стат. Тето Албанско вим же се зведло, а Булгарско е скоро последни стат. Жил. Румунско ще. Но, они, яки коли в нагору буду финансно добже, они са так невиховани, то же кам, общи мне, страшно невиховани се ховай. Гдеш пшидал два румуни до Булгарско във Варне, ти ден не можел уклизит по ти румуни. Българи уж май пълни зуби с ти румуни. Да, они са наши соседи. А тетко мяк не са увиховани, то дело и в Европа, уж то видиме в Шехни. Они толик, не мовим, яко в Шехни,
že jsou takoví. Tam zůstali Němci, kteří žijou v Rumunsku, žijou a jsou v pohodě. To je jedno. Ale existují normální lidé, já neříkám, že ti ostatní jsou nenormální, ale oni tak špiní všude. Protože to je normálně. Člověk neměl 20 let, byli v krize, nemají prachy, tě trošku si zvedli. No podívej, budeme všechny králové. No to nejde, vy jsi král. Ono to taky o typu rasy, víš, tak, o DNA, kterou mají. Najhorší, když slepý prohlídne, začne koukat, že on chce všechno na jednom, že jo. Já je nesoudím lidi, ale lepší, když každý... To je ono, když nepošpiníš zemlě, ty žiješ v pohodě. Ty se zachránil přírodu. Tětkom na ulici, když půjdeme, koukáme, vajgli, poti parkové, flašky, všechno. Kde je ta kultura? Kde je ta inteligence? Mě to štve. Země na všechny nás. Není hranice tam. Když si dáváme pozor, co děláme, tak to bude jinak. To je ta pomoc na ta příroda. Není to, to se mi líbí, jak tětkom udělali ty bioodpadky, že jo? To se mi moc líbí. Sklo tam. Plast, jo, tam je západ hodně daleko, aby se díky tomu tak od nich učíme a přebíráme to. Ale vidím, že lidé zvládají a s radostí to dělají. Ona vezme taška, tam vychodí to sklo, vychodí to a s radostí to dělá. To se mi líbí. Jako zdá se mi, že se tady čím dál spokojenější. Prosím? Zdá se mi, že se tady čím dál spokojenější v České republice. No já nejsem byl naštvaný na nikoho jenom. Že se tady cítíš čím dál líp? Čím dál víc doma. Cítím se líp, protože já mám radost tím, když uvidím, že někdo se stará, aby něco udělal dobro. Já vidím jinak věci. Já jsem sám pozitivní člověk a vidím... A vždycky obdivuju a posílám od srdce energie na těm, který něco udělá. Jakýkoliv to je pozitivní. Prostě stačí, situace ano, se lepší, víš? Všechno je. Se lepší. To jo. Zlo nikam nepovědě, tak nás... Ruminku, myslím, že to stačí. Já bych ti ještě chtěla říct úkol za nás. Byl dobrý, krásný a krátký. Já myslím, že jestli chceš ještě něco říct, budeme příště rádi pokračovat. Dlouhodobě, když něco mluvíme, tak zmatíme lidi. Musí být, že jo. Ale Rubenku, chtěla bych ti za nás, za všechny, i za lidi, za diváky, říct, že tě máme moc rádi. Ty jsi mi dneska fakt překvapila, že tolik lidí píšou krásné věci. Já jsem... Když jsem ti ty SMSky přeposílala. Já nemám čas, Viki, proč je to, že já nekomunikuju. To, co uděláš, že energie pro tebe, kterou si zasloužíš. Děkuju. Oni mi posílají taky. Obdivuju, no, tam, že jsme se potkali, že zvládli to, já taky ji obdivuju. Všechny si obdivujeme a to je super. Líbí se mi. Prostě tě mají upřímně rádi. Já taky. Takže ještě za ty facebookové věci, já taky na Facebook nechodím, nemám na to čas, ale občas mi to přepošlou z redakce, tak za ty facebookové zprávy všichni ti moc děkují a mají tě děkuji. Moc rádi. Děkuji. Jsi jejich miláček. A když se máme všechny rádi, bude jinak, že jo? Takže už je jinak. Ano, to je jenom. Ta emoce je nejdůležitější věc. To je, tak buď šťastný, zdravý a brzo nás zase navštiv. To je moje přání. Ale a ne... pro lidi, aby nezapomněli mezi 11. a 12. volat. Ano. Aby ty si měl časy pro sebe a pro svoji regeneraci. Ale v příští život budu šťastný a radostný. A já jsem šťastný, když něco si povědět, změní se v dobrým. To jsem šťastný. Takže máš důvod být šťastný. Ano. Spoustu věcí se mění a k dobrému. Viď? Ano. Já... Příroda mám rád, lidé všechno, proto mám radost, když něco si povědět dobrý. Je to lepší, lepší se všechno. Všichni můžeme to zvládnout. Přestože teďkom 70% ztratilo inteligenci, ale věř tomu, že to je dočasně, miláčku. Vím, to je očistě s tětkom. Já vím, že to je očistě. A je to dočasně, není to hrozba lidstva. Jasně. A já jsem si to sama tím prošla. Vím, o co jde, že jsem několik let si připadala úplně blbá. Vůbec mi nefungoval mozek. Ten, který se směje naposledy, najlepší směje. Stalo se ti to taky nikdy? Já jsem se ráno probudila a nic nevěděla. Večer jsem šla spát a zase jsem nic nevěděla. To jsem takhle měla několik měsíců. To už je sice dávno, teď ale... Teď se mi stalo. Před měsíc, nikdy se mi to nestalo, ale teď, protože každá věc si vyčítám. Mm-hmm. Kamarádka, když mi volo 10krát, já říkám, Ježiš, já to nemůžu zvednout, jenom se naštvu a zvednu, že jo? Tak. Já nesoudím lidi, já sám na sebe. Říkám, proč nemůžu teď zvednout, abych si sednul s kamarádka na kafe například, že jo? Nic nevyčítej, všechno je v pořádku. Normálně, to je normálně.
Ние немаме, ако ти, например, ти поткаш от рано до вечера, люди разни живеят. Въобец си гдеш ми жекнеш, днес си там седла в клюдо, си пиеш кафето, то му въобец ти не вежим. Ти фрутпиш ми и ти гдеш пиеш кафе, ти не си там. Та не мислиш во мне? Но ясне. Я може да працую, ти маеш право. И гдеш спиш, ти маеш пожади влаво, тен маеш за вола, тен там други, цо маму дела, цо гдеш жекну нецо на лицо им се не ливи, ти маеш еще гуршнеш ми. Но ти мами инак. А ние диваки едном седиме, особниме живеят, цо як, не смиме. Каже, дела тот съм. Ти си уделала годне вец, колик ли си позвала? Так. Каждый може то уделат тук от хце. То е правда. Я те не прозрадим, не бой, цо делаш. То еще, еще и на то час, йо? Указала на лиде, че екзистуи такови лиде. То я мисля, что минуле уж малем прозрадила, а еще на то час. Не. Ale jednou se na to sedneme, až bude čas a všecko popovídáme, co se děje nahoře, co se dělo nahoře. Děti, já jsem chtěl dneska, by bylo poslední, sedmýkrát, že jo? Ne, já ti to nedovolím, budeš muset ještě přijít, protože já, lidi by byli smutní a já taky. No. Diváci by byli smutní. A, ne. Takže proto ještě každá bych... Každá hvězda, jak se řekne, zhasne a vychází novo, že jo? Přijde novo. Takže... No, tak. A nebo se ještě víc rozsvítí. No, možno, jo. Tak my ti přejeme, aby se ještě víc rozsvítil. A těšíme se na příště. Víc nepotřebuji, to mi stačí, kolik mám. Děkuju. A co ti daří, ať máš hezké léto. Děkuju, děkuju. Teď půjdeme do ten zajezd do Bulharsku, už se tam tvoří. Děláš to se zájezdy letos? No. No tak no, to musíš ještě divákům prozradit. No, oni... Po těch silných energetických místech, víš? Ano, já teďkom v Bulharsku jedním paně udělal suprový program, který já na některý místě, já jsem dlouhodobě pryč z Bulharsku, že jo? A teď jsou ještě silnější, jako například, já jsem byl tady v České republice, ano, a tam na... Sama si mi psala z Dubaje, kde se otevřel ten největší portál. No, tak. Ano, to je jedno, ale teď tam zaživil suprový program ten pan a budou tam to dělat jako ten zajezd. Úžasný. Ta, tam jsem byl. Ne, do Bulharska. Do Bulharska. Myslíš to u té varny? On je udělal program, nějakou ve varně, na ty nejsilnější energetické místa, které já jsem neslyšel ještě. A to je super prostě. Nebudu ukecávat lidi, já vím, že to je odpovědný. Co ale říkám? Ještě možnost, to bych chtěl z diváků se přihlásit na ten zájezd. To jsem chtěl říct, že oni nemusí se přihlásit, já udělám jedna zpráva na Facebook, budu reagovat jedinkrát, napíšu, kdy to začíná. Oni mi pošlou tětkom, jedna paní ze Slovenska zorganizuje, protože ona to umí, to je její práci. A napíšu číslo na ta paní a oni se budou domluvit s ta paní. A pojedete víckrát, nebo to bude jenom jednou? Nevím, oni... Podle zájmu a podle možností, veď? No já na ty lidi, které jenom jsem řekl, pár oni už volali přes 70 lidí, že jo, za 10 Takže dní. Pojedete víckrát. Takže tam je lepší, když jsou 15 lidí, 20 víc, ne? To není exkurze, to jsou energetické místa. Nemůžeme udělat, rozumíš, jak myslím? Rozumím. To není takový místo, aby se tam šli 50 lidí, aby to... Moc není, takže párkrát budou. Oni si to vyřeší, já nemůžu každý měsíc chodit, jezdit do Bulharska, se, nemůžu si dovolit prostě. Nicméně můžu to doporučit, sama jsem s tebou byla na některých bulharských silných místech, hlavně u Vangy. No. A je to pro mě nesmírně silný zážitek, dneška na to ráda vzpomínám a stýská se mi. To člověk může být sebekrásnější zemi a pak jede jednou do Bulharska a říká si, no tak to je síla. Příště tě odvězu v ta prepodobná stojnou, o které jsem mluvil. Tam bude se točit normálně s energií. Třeba se nám tohle to spodoří. Ano, určitě. Vždyť jsem jasno vidět, zvím. Takže musím už doma nahlásit, že se letos jede zase do Bulharska. Jasně, nebudu ti říkat, který měsíc a den a v kolik hodin, ale půjdeme. A víš, že jsem na to přemýšlela, že se mi stýská po těch, oni jsou prostě ty energie jiné. A vím. Nostalgie. Než tady. Po energie, já vím. Jsou jiný prostě, no. Jinak silný. Tak jo, lidičky, pokud máte zájem, přes Facebook všechno, Rumenku? Ano, já jen to napíšu informace a hotovo. Dobře. Já tam moc... A máš svůj Facebook prostě Rumen Ivanov? Mám. Dobře. Já mám tam přes 2000 kamarádi, nevím, kolik jsou už. Hodně. A ty si představ, co když odpovím na všechny, že jo? No, otázky. Proto já nemám svůj Facebook. No, já jsem ho chtěl vymázat tak, ale mi říkají, ne, nemusíš. Protože potřebuju to lidi.
И где ж не реагу не ви, ага, он и там мой камарад, там следую всех му цое, а готово. Не могу то ви маза, то е жил. Прото не мам рад телевизия, фейсбук, ти социални сити, моц не мусим, але? Někde? Když jsme my pánem toho, tak to ještě jde, ale jak se staneme obětí, prostě otrokem Facebooku, tak je zlé. Já tak vím, je to obrovský požírač času a to si člověk musí neustále hlídat, aby tomu nepropadl. To je jako ti 80-letí drbaršky, že jo, ten Facebook. Jak sedí na balkonu od ráno do večera se zajímavý a zabývají jo, to se dělalo dříve, že se sedělo na Pavlačích ano. A povídalo se, ano. Anebo si vzali židličky před domy na náměstíčku a povídalo se, viď? No, nebo prostě... Jenom, že nic jsme jim říkali v té době žurnalistky a dneska je Facebook. Pardon. Dneska to jsou blokeřky, dneska, blokerky. Ano, dneska jsou blokerky. Tak. Akorát ta věková kategorie se trochu posunula. Tenkrát hlavně si povídali ženy, které na to už měly právo, že už byly jako prostě starší a prostě unavenější a dneska i mladí lidi hodně takhle do toho dávají energii. Elžbětko, to je super, protože ten systém chtěl zavřít lidi doma, aby nic nedělali, aby se odpojili jedno od druhého. Takže Facebook je ano, super. Ano. Oni si sedí od ráno do večera, píšou si, sledují všechno, co tam je, napíše. Já nechápu lidi, jak může tam dokázat od ráno do večera sedět. To nechápu. Vím, že sedí tam lidé a pozorují všechno. Ale to už je... A není to věc je... pro jasnovidce a pro doktora. To je velká zbraň systému. To je strašně, no. Jenom se to lidé ještě neuvědomili. To uvědomuje se. Takže prostě ve všem být může... pánem a ne otrokem. Ať je to Facebook, ať je to televize, ať je to cokoliv jiného. Dneska lidé ani neumějí tančit díky ten Facebook. Předtím byli dohromady na diskotéky, tančili, dneska ne, dneska čumí v Facebooku, co se děje, že jo. Na foty si všechny možné fotky, co ho napadne, a ještě pošle do Facebooku. Jídlo, co tě napadne všechny, i co tě nenapadne, tam to je. No. Tak, nebudeme otravovat s Facebook. Každý může si dělat, co chce. Tak jo, Ruminku. A děkuji na všechny. My taky děkujeme. Že zase mě pozvali, děkuju. A mě se co nejlíp. Tak pa. Taky. Hezký den. Nashledanou. Nashledanou.